Od dnešní 18. hodiny se v celém Česku nesmějí konat hromadné akce pro víc než 100 lidí. Od zítřka zůstanou uzavřené základní, střední, vyšší odborné i vysoké školy. O těchto opatřeních kvůli šíření koronaviru rozhodla dopoledne Bezpečnostní rada státu. Nejsou ta nová opatření příliš přísná? Neměla naopak vláda hromadné akce omezit už dříve? A testuje se u nás na koronavirus dost nemocných nebo by testů mělo podstatně přibít? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je místopředsedkyně Senátního zdravotního výboru, senátorka z Klubu Starostů a Nezávislých a lékařka Alena Dernerová. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. V době, kdy Bezpečnostní rada státu rozhodovala o zákazu veřejných akcí a zrušení školní výuky, u nás bylo 40 nakažených tím novým koronavirem. Jsou podle vás v téhle situaci ta přijatá opatření adekvátní? Já si myslím, že adekvátní jsou. Musím říct, že bych byla asi ještě razantnější, protože zrovna včera večer jsem si říkala, že na Slovensku, kde je 10 případů, prostě okamžitě rozhodli o zavření škol, o zákazu hromadných akcí a my jsme do včerejška ještě toto neměli. Takže vítám to, že nebudou teda děti chodit do školy, protože tam možnost samozřejmě nákaz je mnohonásobně větší. Vítám to, že jsou zrušené ty větší akce, ale já bych nepovolila ani ta schromáždění do těch sta lidí. Právě na to jsem se chtěl zeptat, jestli by ta opatření z vašeho pohledu neměla být přísnější, jestli ten limit 100 lidí je adekvátní? Já si z mého pohledu říkám, že ne, já bych byla razantnější, já bych nevolala salámovou metodu a řekla bych, ano, prostě ruším všechno. Jo? protože možná, že za chvilku to všechno zrušíme také, protože přece jenom, když se podíváte do okolních států, zejména Itálie, tam se to kobercově šíří a Italové podle mě zaspali strašně moc, protože bych chtěla říct, že ten COVID-19 je ten virus chytrý, takzvaně teda, protože je 14 dnů před náma. Vlastně já bych řekla, že to číslo 40 je staré 14 dnů ještě k tomu zákazu nebo k tomu počtu lidí, tak aby akce byla zakázaná nebo povolená. Dnes už během dopoledne se objevily informace, že některá kina na to opatření chtějí zareagovat tak, že budou dál promítat, ale budou nabízet jenom 99 lístků na každé představení. Tohle to jako lékařce vám přijde v pořádku? Je to správná reakce? Já si myslím, že to je česká cesta opět. A to je právě o tom, o, tom, o čem hovořím, že bychom měli zakázat asi až, až jakékoliv takové schromáždění protože si myslím, že i těch 100 lidí je hodně, protože já nevím, jak pak budeme teda takzvaně trasovat, že bychom tráhli hledali ty kontakty kontaktů. Tak, takže to je jako těžko. lékařka byste rozhodně nedoporučila našim posluchačům, aby byť tam bude třeba 50 lidí na tom představení, tak aby tam chodili? Já bych řekla, já sama bych tam teda nešla. Je to každého věc, jak se zachová, ale sama bych tam nešla, byla bych teda razantnější, opravdu, protože si myslím, že tady není na co čekat. O tom rušení veřejných akcí nebo hromadných akcí se debatovalo už minulý týden. Ostatně přesně před týdnem v tomto pořadu ministr vnitra Jan Hamáček mluvil o tom, že on bude prosazovat už minulou středu zákaz akcí s více než pěti lidí. Eh, tehdy neuspěl. Je to z vašeho pohledu chyba? Mělo to přijít dřív? Já si myslím asi takto, když, a nechci být nějaký soudce, jo, protože je to těžké teď jako po bitvě být králem, já to nemám ráda, ale pravdou je, že s ohledem na tu skutečnost, která se dělá právě v té Itálii, která vlastně nejprve zakazovala tady ten region, tenhle ten region, a pak najednou prostě je obrovský problém pro celou zemi, tak si myslím, že ta, ta opatření prostě mohla být razantnější od samého začátku, když to srovnáte teda se slovenském 10 lidí a hned reakce, ale zase je pravda, že zase ty slováci vidí, jak to všude už jinde funguje. Je to těžké, ale, ale za, za své pohled, jsem taky razantnější člověk, tak asi bych to zakázala už rovnou. Rozumíte tomu, že vláda minulý týden zakázala účast diváků na světovém poháru v biatlonu? Naopak v neděli v Praze v na fotbalovém stadionu Slávě mohlo být 20 tisíc lidí. Rozumíte tomu, není to vlastně schizofrenní rozhodnutí? Je to tak trošku schizofrenní rozhodnutí. Pravdou je, že zase na těch biatlonových závodech se. Předpokládala větší účast právě zahraničních turistů. Když to teda na tom našem fotbalovém zápase tolik těch turistů nebo zahraničních jedinců nebude, tak si myslím, že z pohledu tohoto je to takový jakoby logický krok a musela jsem říct, že opravdu s tím, s tím zákazem jsem souhlasila, protože ta kumulace těch jednotlivých turistů z různých koutů Evropy by byla veliká a to, ta, ten problém by se asi u nás ještě více teda zvýraznil pak. Teď jsme mluvili o tom zákazu hromadných akcí, ale Bezpečnostní rada státu rozhodla také o přerušení výuky vlastně ve všech školách s výjimkou mateřských škol od zítřejšího rána. Přitom, když sledujeme i informace ze zahraničí, tak u dětí tam nejsou zásadní dopady. Opravdu podle vás je na místě ty školy zavírat? Já si myslím, že určitě ano, protože ta kumulace vlastně v dětských kolektivech je velká a pokud se tam ty děti nakazí, pak přijdou domů a tam mají třeba ty prarodiče. A nakazí ty prarodiče a tak se vlastně ten virus posléze teda šíří. Je ti onemocní třeba lehkou formou chřipky, nebo se jim to může některým vyhnout, ale někdo onemocní, jako by tou chřipkou, u nich krásně, nic není, prostě klasická lehká chřipečka, přijdou domů a nakazí zbytek rodiny, takže tam prostě by to asi to šíření té nákazy bylo větší, takže já naprosto vítám to, že ty děti do těch škol chodit nebudou. Na druhé straně samozřejmě to zrušení výuky zkomplikuje život rodičům. Měla by podle vás vláda i tohle řešit? A víte, co ano, zkomplikuje, naprosto to chápu, teď jsem to znovu rozebíral ještě po skončení zdravotního výboru, je to jasné, ale přistupují k tomu i jiné země, prostě nějak poradit si musíme a prioritou pro nás je, aby tady, abychom tady měli šílené kvantum nemocných a nemuseli se rozhodovat, koho dáme na ventilátor a koho ne. A ten zákaz se netýká mateřských škol. Je to v pořádku? Ty děti, ta nejnižší věková skupina je, to je skutečně takřka nulově prostě nakazitelná, tak si myslím, že tady by mi to asi nevadilo. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je místo předsedkyně Senátního zdravotního výboru senátorka z klubu starostů a nezávislých a lékařka Alena Dernerová. Vy jste před chvílí říkala, že v těch opatřeních byste byla co nejrazantnější. Znamená to, že tedy kromě toho, o čem už jsme mluvili, to znamená o tom limitu pro hromadné akce, byla byste ještě pro nějaká další opatření? To další opatření by bylo asi velmi tvrdé. Já vím, že bych teď, teď budu hovořit jako totalitář, ale v podstatě v Izraeli mají takové opatření, že prostě naprosto zavřeli hranice. Nikdo tam, nikdo ven. A tohle bychom v tuto chvíli podle vás měli udělat? Já si, my žijeme v šengenském prostoru to je problém. Pravdou je, že pokud ta epidemie se bude intenzivně šířit, tak si myslím, že jeden z těch dalších kroků je prostě asi zavření hranic na určitou dobu, protože i teď, teď znova hlásili, že vlastně Rakušáci budou intenzivně kontrolovat vlastně turisty z Itálie nebo tam nebudou pouštět, jo. Takže svým způsobem už je to také nějaké si teda částečné omezení a je to teda nejkrajnější možná možnost, ale prostě pokud by byl velký problém, tak si myslím, že k tomu to by se asi sahnout mělo. A samozřejmě je to otázka i takových sociálně hygienických mezi samotnými lidmi, aby se ty lidé k sobě chovali prostě zdvořile už ve smyslu tom, jsem, -li nakažen, mám, jsem nachlazen, mám jenom třeba obyčejnou prostě rýmu, kašel, tak si vzít obyčejnou roušku. Ta nás sice neochrání proti covidu, ale když teda mám jenom tu chřipku, tak si nebo nějaké prostě nachlazení vzít si roušku do toho prostředku, abych prostě nenakazil další, jo, aby prostě se úmyslně nestalo to, co třeba mi říkal kolega v táboře. Babička, stará žena, 80 letá, jde po ulici, obstoupí čtyři děti ze základní školy, kolem deseti let a začnou na ní umyslně kašlat. To se opravdu stalo. To se, děje? To se opravdu stalo minulý týden v táboře. Takže tohle to je prostě úplně špatně a já si myslím, že to by se dít nemělo a asi i ty rodiče by trochu s těmi dětmi měli promluvit. Ten případ, o kterém mluvíte, řeší to třeba městská policie nebo máte informace? Ta babička že by to nebyla někdo schopná, byla tak vyděšená, že nezavolala, ale řeší se to s nějakým s panem ředitelem dané základní školy. Ještě se vrátím k tomu uzavření hranic, o kterém mluvíte. Vláda zavedla opatření, kdy policisté, hasiči vyšetřují na vybraných hraničních přechodech bez dotykových teploměrem, ty, kdo přijíždějí, to podle vás má smysl? No, je to takové trošku síto. Něco dělat musíme, řeknu ano, ale nečekám od toho zase tak válný úspěch. Bylo by z vašeho pohledu lékařky na místě omezit třeba veřejnou dopravu, městskou hromadnou dopravu ve velkých městech? Já si myslím, že v těch velkých městech k tomu asi nakonec taky sahneme. Že prostě bude ten problém, toho věru, pokud se bude šířit, tak se bude muset omezit i veřejná doprava. A bylo by to na místě už teď? já si myslím v současnosti, podle toho, jestli teda budeme mít další další případy, tak bych řekla asi ano, během několika dnů bych o tom rozhodla. To dnešní rozhodnutí Bezpečnostní rady státu, respektive potom ministra zdravotnictví o tom, že jsou zakázané veřejné akce, se nevztahuje na restaurace, nevztahuje se to třeba na posilovny. Je to dobře? je to o tom jsme taky diskutovali protože třeba do poslevny chodím ráda <laughs> Takže to je taková záležitost pro mě taky svízelná. Je to o tom, že tam přece jenom ty lidé prostě se střídají, že to není stejný kolektiv těch lidí, prostřídají se, není tam tak velká prostě kumulace v jeden moment, jsou tam různé místnosti, různě se tam prostě prochází a pak samozřejmě prostě předpokládám, že tam nejde někdo, kdo bude nachlazen nebo bude mít chorobu, jako tak by cvičit teda neměl. Takže si myslím, že v tomto případě bych toto asi nějakým zásadním způsobem neomezovala. Pojďme teď možná k tomu celkovému pohledu. Vy říkáte, že předpokládáte, že lidé na to budou reagovat zodpovědně. Na druhé straně, když se třeba díváme na sociální sítě, na různé debaty, tak já vidím docela silný tábor těch, kteří říkají, že vlastně ten koronavirus není velký problém, že to je v podstatě podobné jako chřipka. Někteří srovnávají vlastně počet mrtvých na chřipku, na tu v uvozovkách běžnou sezónní chřipku a počet úmrtí na ten koronavirus, kde úmrtí na chřipku jenom v České republice za rok, tak ta čísla jsou větší než v celé Evropě na koronavirus. Jak se vy jako lékařka na tohle to díváte? Já jsem říkala, že bych chtěla, aby se lidé chovali zodpovědně. Já si myslím, že Češi v mnohých ohledech se teda mnohdy zodpovědně nechovají. A to mě teda velmi mrzí. A co se týče vlastně dělat si to legraci nebo to brát na lehkou váhu. Ano, chřipka tady je, ale ta umrtnost na chřipku je zhruba asi 1%. Ta umrtnost na koronaviru zatím z dostupných dát, která jsou dostupná vlastně z Číny, teď nově teda z Itálie, je to vzorek vlastně za, dejme tomu, dva měsíce necelé, tak se říká o smrtnosti, mortalitě až 3%, což je teda velký rozdíl. Na druhé A... straně já se omlouvám, že, do toho, že do toho skáču, ale nemohou být tato čísla ovlivněna tím, že vlastně nikdo neví, kolik lidí e fakticky ten koronavirus má, protože mnozí mají tak mírné příznaky, že to vlastně v těch statistikách vůbec nemusí být. Ano, tam 80% lidí má takové lehké chřipkové příznaky, to je pokašlávání bolesti kloubů svalů a 20% má závažné příznaky. Z toho vlastně 15% je těch, kteří jsou závislí na oxygenoterapii, na kyslíku a 5% potom musí na ventilátory. A pravdou je, že tady úměrná zátěž s věkem. Jo, to je pravda, ale tahle ta čísla primárně by mě nechávala klidnou a nechtěla bych prostě říkat, ano, zlehčovat situaci COVID-19, je to též co chřipka. Já si myslím, že to ta infekce koronavirem je mnohonásobně horší než onemocnění chřipkou. Dnes ráno se Česká republika dostala na 40 potvrzených nakažených, na druhé straně ale počet testovaných lidí je necelých 12. Není to málo, když vezmeme v úvahu jenom to, kolik lidí v těch posledních týdnech během prázdnin bylo lyžovat v Itálii? Já si myslím, že právě ta větší vlna teploty přijde, právě proto, jak se vraceli právě z té Itálie. Teď teda jsou v té karanténě a mají se hlásit v momentě, kdy teda mají teplotu nebo se cítí nějak divně. Takže si myslím, že vlastně ten počet jedinců teda přibyde. Pravdou je, že to je trošku svízelnější. Samozřejmě prostě někdy to i naráží na personálie, protože nemáte tolik sester, které by třeba vyjížděly a dělali odběry a tak dále. Tady budeme narážet na počet personálu, který prostě se bude muset kolem těchto lidí potom točit. Jo, takže samozřejmě mohli bychom říct, že všichni lidé od 15. druhý, kteří prostě se vrátili do České republiky od někud a je víc nějaké divné přízna, tak prostě je na testu, jo? nebo prostě všichni ti, kteří se vrátili na testu. Ale nevím, zda by to finančně bylo únosné a taky i personálně. Dobře, ale když to vezmeme zpětně, tak pokud porovnáme třeba počet testů u nás v Rakousku, ve Švýcarsku, tak u nás je to podstatně méně. Je to chyba? Uh... No, těžko říct nazvat to chybou. Zatím jsme zvolili tento postup, tak prostě jdeme tímto postupem. Ministři dnes rozhodli o nákupu dalších testovacích sad. Vy jste to říkala už před chvílí. Očekáváte tedy, že ten počet nakažených zásadním způsobem v České republice vzroste, pokud se bude víc testovat? Já si myslím, že, by, že bychom se mohli dostat k jinému číslu. Řádově? Řádově možná o, o desítky víc. Dnešním hostem 20 minut radio žurnálu zůstává místo předsedkyně Senátního zdravotního výboru, senátorka z klubu starostů a nezávislých a lékařka Alena Dernerová. Pani senátorko, vy jste ze severních Čech, v Senátu zastupujete Mostecko. Předpokládám, že jste v kontaktu s lékaři ve svém kraji. Mají podle vás dost informací, jak mají postupovat? Ano, jsem za Mostecko, jsem v úzkém kontaktu se svými kolegy. Naposledy jsem s nimi mluvila včera večera, dneska ráno, protože můj základní dotaz byl, máte ochranné pomůcky, protože já jsem taky praktikující lékař, dětský neurolog a ochranu pomůckou opravdu taky nemám. Ani moje se schánila? Scháněla, ne, scháněla. Ne, není. A nedá se sehnat? Ne, nedá. Ne, ne. lékárna, byla, jsem se už před týdnem, deseti dny zeptat lékárně, klasicky. Oni říkali, ty už jsou dávno pryč, ale měla jsem informace, že té lékárny ty prostě nejúčinnější respirátory nebo ty pomůcky vůbec nikdy neměli, Jo, takže prostě tam nebyly dosažitelní ty PPF3, tak ty nebyly vůbec. Jako, Dobře, jo. tak s touhle zkušeností, vy jste nejenom lékařka, ale také senátorka, místo předsedkyně Senátního zdravotnického výboru, řešila jste to s někým kompetenci? Ano, my jsme dneska měli vlastně na našem výboru paní hlavní hygieničku, náměstky pana ministra, tak jsme se ptali, měli jsme pana náměstka policara, kdy ty pomůcky budou dosažitelné, protože že nejsou dosažitelné nejen teda pro ty praktiky, s kterými jsem dneska mluvila, od nás z mostu ty taky tak vůbec nic nemají. A nemá to ani třeba fakultní nemocnice, prostě nemají fakultní nemocnice ty pomůcky jako takové, nebo jich mají strašně málo. Dostali jste nějaké ujištění, kdy dostali budou? Dostali jsme do ujištění, pomůcky? že budou, co nejdříve budou, a tak jsme chtěli si do konce týdne, tak snad do konce týdne budou. Protože tam se to zdrželo na, na tom, že se mělo, že mělo proběhnout výběrové řízení, kdo teda bude vyrábět, tak kdo bude dodávat, takže prostě došlo asi k nějakému pozdržení, navíc nějak ten materiál na ně se snad vyráběl v Číně na tyhle ty záležitosti, takže se dostáváme do takové trošku prekerní situace. Ještě bych chtěla dodat, že nejprve asi před tím týdnem deseti dny hejtman Ústeckého kraje říkal, že teda si zajistil výrobce a že bude distribuovat do zařízení krajské zdravotní a pro praktiky Ústeckého kraje tyhle ty pomůcky, roušky. Ale pak, a takže dostali mí kolegové takový dotazník, kolik je v té ordinaci těch lidí, jak jsou staří, Zdravotníci to odezdali na krajský úřad a nic se nedělo, protože pak následovalo v další fázi snad svolání hejtmanů a bylo řečeno, že se to bude nakupovat centrálně. Což bylo i jak... jednání hejtmanů Přesně. s panem premiérem. No a takže teď se čeká, kdy se to zase začne teda to znamená, centrálně ale stavovat. jestli to dobře chápu, tak ani dnes jste nedostala uh, při jednání senátního výboru nějaké konkrétní ujištění, kdy kolik těch ochranných pomůcek bude? Nedostali jsme konkrétní datum. Jak velký problém z vašeho pohledu lékařky to je? Z mého pohledu jako lékařky je to velký problém, protože pokud začnou chořet zdravotníci, a to i na obyčejnou chřipku teda, nebo vyrozu, nebudou v ordinacích, tak to bude prostě špatné pro ty pacienty. Takže pokud by primárně lehli lékaři, tak je to úplně všechno špatně. Takže já věřím ujištění, že do konce tohoto týdne se prostě ty roušky začnou nějakým způsobem distribuovat. Bylo by na místě v téhle situaci třeba plošně odkládat vyšetření pacientů? Já vlastně ošetřujenom jenom ty pacienty, ty, kteří potřebují něco akutně, mohou samozřejmě zrušit Objedna, objednání těch jako chroniků a tak dále. Bylo by to o těch lidech, ale většinou oni chtějí být vyšetřeni, protože mají ten akutní problém. Jo? Takže taková ta plánovaná vyšetření, můžu říct, ano, nechcete přijít, nemusíte přijít, to jako naprosto budu akceptovat. K tomu praktikově obvykle chodí ti, kteří mají akutní problémy, určitě se nedá, nedělá nějaká dispenzalizace chroniků. Když se vrátíme k tomu nedostatku, máte pocit, že to vláda nebo třeba zpráva státních hmotných rezerv podcenila? Přece jenom informace z Číny byly k dispozici už v lednu, dalo se předpokládat, nebo bylo tady riziko, že i do Evropy se ten virus dostane. A víte, co tam se dá těžko říci, protože vlastně nikdo nepočítal s tím, že to bude až tak hrozné. Ale je pravda ta, že je tady situace i ten měsíc dva, je docela krátká doba. Třeba bych mohl říct, že zaslíváme to, že jsme poslali tisíce těch roušek do. Té Číny v momentě, kdy teda jsme si mohli čekat, že tady něco takového bude. Nevím, jaký tam byl prostě, jaká tam byla domluva, ale prostě roušky odcestovaly a pravda je taková, že zase, vlastně, kdybyste je měl ve skladech x let, tak stejně vám to expiruje, takže prostě nikdo nepočítal s tím, že budeme potřebovat desetitisíce respirátorů a takovýchto pomůcek a ještě jeden takový jednu poznámku bych měla, protože mý kolegové, někteří, kteří se obraceli na hygienickou stanici, tak ta už asi vlastně ze zoufalství prostě nejmenovaná hygienická stanice řekla, prostě už na x tej dotaz, tak přece máte něco, co vám zbylo, když jste bojovali s ebolou, protože když byla ta infekce eboli, tak každá ta ordinace měla mít prostě štít, brejle, nějaký ochranný oděv, takže někteří kolegové po těch šesti letech vytáhli tuto zbroj, ale to je tak počítá jeden, dva kusy, to je tak všechno. Mimochodem, když mluvíte o hygienických stanicích, tak pražský primátor Zdeněk Hřib v neděli napsal na Twitter, že je dobrá zpráva, že pražská hygienická stanice funguje v podstatě, nezávisle na ministerstvu zdravotnictví. Dodal, že donedávna decentralizaci hygienických stanic považoval za chybu, ale teď vidí výhody. Jak se na to díváte vy jako místo předsedkyně Senátního zdravotnického výboru? Asi takhle. Na hygienické stanice jsou víceméně své právné osoby, které vlastně mají hlavní vedení, to je paní hygienička. A je takže to dobře, že jsou to své právné osoby? Já si, ono to takhle vždycky ve všem, to tak je, jako to řízení třeba i nemocních jako takových, tak stát řídí pouze fakultní nemocnice, zbytek prostě mají pod sebou kraje, města a tak dále. Takže došlo k tomu, že jsou to jakoby samostatné jednotky, které ale mají stejně jakoby centrálu nad sebou, která eventuálně dává ty zásadní pokyny, když je nějaký velký problém, udělejte toto. To, to, Takže vlastně všechny ty informace směrem k tomu, jak se mají chovat ty hygienické stanice, jdou z toho ministerstva. Když se na to podíváme obecně, z toho, co se odehrává okolo šíření koronaviru, pro vás jako pro zákonodárce vyplývá něco, že by se mělo změnit v českých zákonech? Něco v českých zákonech změnit, no těžko říct, teď mi tak jako napadá být lépe zásobován, být lépe připraven, ale to jsou všechno takové prostě proklamace, že nikdy nevíme, jako co se bude dít a vždycky všechno jinak. Jak máte připravit nějaký zákon, protože když vám řeknou, teď to připravíme, kdyby přišla táta tá infekce, tak zase budou říkat, že šíříte paniku, protože to tady jako nikdy nebylo, tak proč teď tohle to děláme? Takže teď, když víme, že tohle tady je, že nám hrozí pandémie, tak se určitě teď se dělá nějaký itinerář a ten zřejmě potom pak bude následně, kdyby se něco objevilo, používán. Protože vždycky si říkáme, mohli jsme to udělat, ale to si říkáte, proč, když nic takového tady není. Protože SARS a MERS zastavil vlastně v Ázii za kratší časovou jednotku. Říká dnešního z 20 minut radiožurnálu, místo předsedkyně Senátního zdravotního výboru, senátorka z klubu starostů a nezávislých lékařka Alena Dernerová. Díky, že jste byla naším hostem naviděnou, naslyšenou. Já děkuji za pozvání, mějte se moc hezky a buďme všichni zdraví. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.